My jsme sice světa znají, my jsme lidé s rohledem, ale smát se jako malý, to bohužel nesvedem. Co se všechno nestane, když si dítě zamane, kuchyně se stane lesem, až to kdle medvědem. Já i vy to těžce nesem, že to taky nesvedem. Dítě věří tomu, že z domu do ulice vede třeba chodba tajná. O takové věci domovní důvěrnice nemá ani šajná. Dítě školou povinné dovede to, co mine. Dejme tomu v elektrice, průvočí se rozplyne. Dítě bloumá po Africe, loví lvice a mine. Dobrý večer, vážení přátelé. Ruku líbá milostivá paní. Poslyš, chlapče, dětský karneval se koná patrně v jiném lokále. Prosím? Chci říct, v jiném kulturním zařízení. Vítám vás u nás, ještě se u nás posadit. Přál byste si něco večeřet? Takhle, poslyš, chlapče, dětský karneval se koná... Patrně v jiném lokále, teda chtěl jste říci, v jiném kulturním zařízení. Děkuji vám za informaci, když nevím v této chvíli, co si s ním mám počít. Dobrá, tak jinak. Kde je tady vrchní chochu? Nesem tu vrchní já, pane. Ono je tady totiž dneska dětí, teda konkrétně dětských herců, trochu víc. No. Dámy a pánové, vítám mezi námi doktora Iliu Černohorského. A vůbec, co vám říká dobrodružství na Zlaté zátoce? No, to je název filmu z mého dětství. Ten jsem měl moc rád, jako Cestu do pravěku, nebo Punťa a čtyřlístek byl výborně. Film. Výborně. No. A teď vy, pane doktore, co vám říká dobrodružství na Zlaté zátoce? Také je to film mého dětství. Ale na rozdíl od pana Suchého, který to dobrodružství prožíval v temném sálu kina, já ho prožíval před kamerou. Slyšel jste? Ještě důkaz. Film, prosím. Pepičku, Pepíku, na. Na, Pepíku. Pepíku, Pepičku, na. Prosím. Děkuji. Pane doktore, když se film Dobrodružství na Zlaté zátoce natáčel, tak to režisér Pojar točil v roce 1955. Mně bylo 10 let. Kolik to bylo vám? No já na ty časové údaje nejsem zrovna odborník a vypadlo už mi trošku tak ty léta z hlavy, ale bylo to v 6. třídě, místo abych chodil do školy, tak jsem natáčel film, takže jestli dobře počítám, tak zhruba asi 12. Ve 12 letech, jak se dostane člověk ve 12 letech k filmu? No, já bych řekl, že hlavní zásluhu měla na tom moje trojka Schování. Ne. Režisér Pojar pochází z jižních Čech a když vybíral typy pro ten film, tak přišel i k nám do školy, do Písku. No a tam vybral řadu kluků a teďka nás fotografovali, uvažovali nad těmi fotografiemi, co a jak. No a mezi tou spoustou tváří jsem byl já jediný, který měl tu trojku Schování, tak možná, že právě proto.
Natáčel jste ještě nějaký film po tomto? No, profesionálně ne. I když jsem někdy o tom uvažoval, že bych jaksi se té dráze herecké věnoval, ale ve skutečnosti jsem se k tomu filmu vrátil až tak trošku na vojně. Na vojně každý správný voják uvažuje o tom, jak se ulejt. Ano. A tak i já jsem nebyl výjimkou, tak jsem uvažoval a vymyslel jsem takovou trošičku pro velitele zajímavou věc, že natočíme instruktážní film. No a stalo se, že ten instruktážní film měl vlastně takové zvláštní hvězdné obsazení. Dvě hlavní role narušitele státních hranic a velitele pohraniční hlídky hráli premiér Petr Pithart dnešní a karikaturista Vladimír Jiránek. Kdo hrál koho? No, abych pravdu řekl, tak už snad ani si, už je to tak dlouho, že si to snad ani nepamatuju, ale spíš z hlediska tedy toho dnešního postavení, tak bych řekl, že pan premiér hrál toho velitele pohraniční hlídky, který zjednává na hranicích pořádek. Určitě. A Vladimír Jiránku hrál toho narušitele, protože do dneška ruší klid našich duší. Určitě. No a pak se musím zeptat na toho vlastně vašeho němého partnera, kapra Pepíka. Víte, když jsem byl ten váš divák v tom věku těch 10-11 let, tak jsem Můžu vám do toho skočit? Ano. Tak vám vrtalo hlavou, jestli je to kapr cvičený, anebo jak jsme to vlastně dělali. Ano. To je otázka, kterou jsem dostal mockrát a vždycky jsem odpovídal na to, že byl ten kapr cvičený. Ale já myslím, že přišla doba, kdyby jsme mohli konečně vyjevit pravdu. V kavárničce dříve narozených, tam už se sluší hovořit jaksi s takovou seniorskou seriózností. Ano. Takže byl to tak trošku podfuk, ten kapřík byl připevněn na rybářských vlastcích a z pozadí ho dirigoval fotograf Sláva Štochl, který dělal odborného poradce tomu filmu a který, myslím, tady zejména v ostravské televizi mnohokrát vystupoval třeba v pořadu Lovy beze zbraní a podobně. A je to vlastně jeho taková zásluha, že ten kapr vypadá tak věrně a že není k rozeznání, jestli je cvičený nebo jestli je to nějaký trošku podfuk. Čili byl manipulován. Byl manipulován a navíc to byl kapr hrdina, protože přežil to natáčení jediný bez úhony celé. Všichni ostatní jsme utrpěli nějaké šrámy, ale kapr Pepík potom po skončení natáčení odplul do volných vod. Pak tam byl záporný hrdina proti kapříkovi, že? Ano, a to byla Štika. Ale jak už to tak chodí v životě, i v tom ten záporný hrdina nikdy tolik nevydrží. Takže jednak tam byl velký problém toho záporného hrdinu sehnat, protože sežeňte 10-kilovou Štiku. Takže štáb filmu vypsal soutěž rybářskou, rybáři ho lonili štiky, no nakonec se podařilo jednu 10-kilovou štiku vylovit. Byla celkem živá, takže se o ní pečovalo, aby nám vydržela při natáčení. No ale s tím jejím životem to nebylo tak slavné, tak se hledalo dál a měli jsme štěstí, našli jsme uplané nad Lužnicí štikový rybník, kde těch štik 10-kilových bylo hodně. Takže jsme mohli pokračovat v natáčení nerušeně a místo jedné štiky hrálo nakonec v tom filmu štik 28. A co se stalo s těmi štikami? No, mám být upřímný, stali se obětí takových gurmánských hodů štábu. Že štáb vždycky, když dostal chuť na rybí jaksi hostinu, na štičí hostinu, tak té štice trošku pomohl na onen svět. Já si myslím. A pak jsme společně konzumovali. Já si myslím, že to muselo být hezké natáčení. Pane doktore, jste dneska rybář nebo akvarista? No tak ani rybář, ani akvarista, i když jsem se k tomu rybáření trošičku vrátil v době, kdy můj syn dospěl do věku také asi těch 12 let a kdy projevil zájem o rybařinu a o rybářský prut a tak dál. No ale mám-li se přiznat, tak snad ani ne rybář, spíš pytla. Ale vzpomněl jste si na své dětství, že? Vzpomněl jsem si na své dětství. Víte, když televize reprízuje film Dobrodružství na Zlaté zátoce, tak, a vy se tak na něj díváte, není vám to tak trochu líto, že ta vaše cesta se nakonec ubírala jiným směrem? Já bych řekl, že líto může být člověku jenom promarněných šancí. A já jsem
myslím, svůj život zatím ještě nepromarnil. A všechno to, co v tom životě zatím jsem prožil, včetně teda toho filmu, se skládalo z drobných a větších radostí, někdy i samozřejmě starostí. A když se nad tím tak zamýšlím, herec, ten na první pohled má takový šťastnější život. On se usmívá do reflektorů, sklízí potlesk každý večer na jevišti, no ale potom usedne do své herecké šatny, odlíčí se, setře se ze sebe svou roli a teď najednou neví, tleskali mě, tleskali té roli, byl to úspěch můj nebo toho autora. A já, když jsem i ten drobný úspěch někdy v životě dosáhl, tak jsem věděl, že je to úspěch můj. Pane doktore, já vám děkuji za tuhle krásnou odpověď a děkuji vám, že jste přijal pozvání do naší kavárničky. Já děkuji za pozvání. Co tady děláte? Vždyť vy máte dneska volno. Ale nic, jdu tak kolem a dívám se, jestli je všechno v pořádku. Dal bych si kafičko. Jo, ale teď mě prosím omluvte. Dámy a pánové, vítám mezi námi herce Václava Postráneckého. Prosím. Děkuju. Prosím. Děkuju. Prosím. Doufám, že jste poznal další dítě. Prosím. Děkuji. Pane Postránecký, já se vám přiznám, že to byl pro mě šok, když jsem ve vaší filmografii objevil, v kolika dětských filmech vy jste vlastně hrál v 50. letech. Já vás mám zafixovanýho jako toho strašně protivného desátníka Moravečka ve filmu Bylo nás 10. A měl jsem dlouhá léta pocit, že tam někde jsou vaše filmové začátky. Povězte nám něco o těch filmech dětských. Pak já jsem ve filmu Bylo nás 10 v podstatě zužitkoval své dlouholeté zkušenosti. Už jsem fungoval jako velice zkušený herec, protože do té doby jsem natočil nejméně 10 filmů jako dítě. Mimochodem, jeden z filmů, na kterým jsem se alespoň částečně podílel, je Dobrodružství na Zlaté zátoce, kde tady pan Černohorský vytvářel hlavní roli. A já jsem, vzhledem k tomu, že ve chvíli, kdy se měli dělat posynchrony, on začal mutovat, byl požádán režisérem Břetislavem Pojarem, abych tu roli namluvil. Takže to, co jste slyšeli v těch ukázkách, to jsem byl já. Dobrý den, pane doktore. Dobrý den. My se vidíme po 36 letech, poprvé jsme v osobním kontaktu. To je neuvěřitelné. Takhle je to. Povězte nám něco ještě o těch začátcích. Takže vy jste začínal v roce 1953, myslím, že byl ten první film, že ano? Ne. Začalo to všechno tím, že jsem se stal jako těžko zvládnutelné dítě členem Dismanova dětského rozhlasového souboru. Ono to zní nelogicky, že díky tomu, ale protože rodiče nevěděli, jak mě vychovávat, tak mě aspoň dvakrát týdně posílali do toho souboru. Tak aspoň dvakrát týdně byl ode mě pokoj. A od toho roku 1949 prakticky se datuje veškeré mé vystupování v rozhlase ve filmu, posléze v televizi. Takže... Vy jste se musel teda tenkrát setkávat s významnými herci už jako kluk, že jo? Třeba takový Jaroslav Marvan, ten byl dokonce snad partnerem v nějakým filmu. Povězte nám o těch setkáních s Bohušem Záhorským. No tak vzhledem k tomu, že tohle je kavárnička pro pamětníky, tak si troufnu trošku si pamatovat. A musím se přiznat k tomu, že jsem měl možnost zažívat pocity, které tahle generace sotva zažije, protože to byly pocity zbožné úcty. Když jsem se třeba dostal do blízkého kontaktu s panem Buriánem, s panem Verichem, s panem Zdeňkem Štěpánkem, s panem Smolíkem, s panem Marvanem, s panem Záhorským,
s paní Baldovou, takže pro mě to byla prostě zbožná úcta. Já nevím, jestli my jsme o tolik horší herci, než byli tihleti, které jsem teď jmenoval, ale tu zbožnou úctu vůči generaci těch zralých herců dnes ze strany veřejnosti nevidím. No, nicméně pro mě to bylo něco úžasného, protože oni při vší své velikosti a síle vyzařování byli velice prostí, srdeční a příjemní lidé. S panem Marvanem, panu Marvanovi jsem dokonce hrál syna ve filmu Vzorný kinematograf Jaroslava Haška, kde hrál taky ještě mimo jiné mladičký Jiří Sovák. Že zažil jsem tam Emana Fialu jako komika, toho jsem měl strašně rád. Jednak jsme jezdili spolu na natáčení a jednak to byl velice příjemný a milý pán. Prosím vás, vy jste řekl pana Buriana, Vlastu Buriana, vy jste... Já jsem mu zažil z těch jeho estrád, takových z těch smutných, co dělal. No. Ale osobně? Osobně jsem se s ním sešel. To vám závidím. No. Já jsem třeba zažil filmový debut Radka Brzobohatého ve filmu Mstitel, kde jsem jako výrostek trudovitý hrál zednického učně a on tam začínal jako Kašparlen Mstitel. Takže já mezi pamětníky bohužel patřím. Zmínil jste se o filmu Kinematograf Jaroslava Haška, tak já myslím, že z tohohle filmu bychom si mohli teď pustit ukázku. Souhlasíte? Velmi rád. Film, prosím. Je to velmi roztomilé zvířátko, mladý pane, a neobyčejně přítulné. Dáme vám na něj starý pytel od brambor. Děkuji. Bohouškovi se splnil jeho sen. Ideály sice klesly z tigru a lvu na křečka, ale přesto si připadal jako známý krotitel šelem Rauahu Babura z Bombaje. Koupil za 70 haléřů pro křeča zrní a ubíral se k domovu. Tak co s tím? Pan profesor Bernášek mi ho dal, aby ho opatroval přes zimu. No, to je školní křeče, patří k gymnáziu. A my musíme čekat, až mu naroste nová srst a až se mu vybarví kožich, pak ho vycpo, víš? To je jedno, ale to zvíře smrdí. Ano, matinko. Máte, a to tu bude přes svatbu? Já vyvětrám. Nechali otevřená okna a odešli do města. A když se vrátili, ten pán, to je Emínčin ženich Jaroušek, Hršák, shledali, že křeček se dostal z bedny. Křeček je v kanapí! Chlapeček měl říci v novém kanapi. To je totiž dar. Dar svatební od rodičů. Nad ním vidíme bohaté lány obilí vlnice v secesním rámu a tam někde v nedozírnu za obzorem je patrně křeček. Ale východy z nouze má pro jistotu v kanapi. Pochopili, že křeček nehodlá tak lehce opustit své sídlo. Je tam. Je. Ona gymnázium poslalo na krk pěknou potvoru a zrovna teď. První nápad má Emma. Já myslím, že by se měl rychle vyplavit vodou. To křečka určitě vyžene, když se jeho pelech zatopí. Správně, zatopíme. Kde máte sirky? Pane Postránecký, věděl už jste v tomhle filmu, že vaše cesta jaksi životní bude přes to herectví? Nevěděl. Já jsem to v téhle době nevěděl mnoho a tohle jsem určitě nevěděl. To mě ani nenapadlo. Mě to totiž dost vadilo, to herectví. Jednak se brzo vstávalo, jednak spousta lidí pořád ty herce někam postrkovala a slavní herce jako by byli bez vůle a pořád se museli někomu podřizovat. Moc se mi to nelíbilo tenkrát, v té době. Jaké bylo vlastně to vaše dětství v těch 50. letech? No tak moje dětství bylo šťastné, jako šťastné děti, jako šťastné dětství všech dětí. Pravda, bylo
bylo vřazeno do celkového koloritu, že jo? Já jsem tady vzpomínal toho pana Dismana, jeho souboru dětského rozhlasového, tak třeba ti nejlepší, kdo nezlobili, tak směli v neděli v pionýrském kroji dělat špalír ministru školství a kultury Zdeňkovi Nejedlému, pomáhat mu s tatraplánu do rozhlasu a bezdo, aby mohl říct svá pravidelná živá slova, že jo? To byl tenkrát jako idol všech vzorných žáků. Já třeba, ne, že bych se o to zasloužil, ale hrál jsem ve filmu Puntě a čtyř lístek, který tuto zásadu odmítl, nebo vlastně nerespektoval jí, totiž zásadu toho, že nejlepší jsou pionýři. No ale snad vůbec nejvíc jsem budoval ve svém úplně prvním filmu Konec strašidel. To bylo v těch úplně 50. letech, to bylo v době Pavla Kohouta, jak chodil v rubášce a tak. Takže já jsem se podílel na budování tentokrát písní, ale prý se dalo budovat i tancem, tak v tomhle případě jenom písní. A snad si všimnou diváci, teda vybízím je k tomu, aby si všimli toho děvčátka, které stojí vedle mě. To je sestra Vládi Pucholta, později známého herce, který rovněž patřil do té garnitury dětských herců, a jeho sestřička tam mě pomáhá budovat tou písní. Takže se na tu ukázku teď podíváme, ano? Nebe nad hlavami plíne, smělým letem v oblaka, brzo hvězdy dohoníme, na peru těch kluzáka. Kdo ví se neskával, a kdo ví utíkal, když dáme, dáme ruce dílu, země, země pioníru, hned košely a smetáky, vyžerem všechny kubáky. Kde to všechno je? Čas je nemilosrdný, ale spravedlivý. Pane Postránecký, já vám děkuju jak za rozhovor, tak i za návštěvu. Naschledanou. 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 S panem Postráneckým jsme se rozloučili, ale máme tady další hosta, paní Milenu Dvorskou. S bílou čepicí. Z chlapečka se vykluval statný námořník. Svaly měl jak Herkules, tváře krev a mlík. Nosil kalhoty dole široký, vlněný svetr přes útlý boky. Ona zas byla štíhlá jak rybička, oba dva se vešli do jednoho trička. Když vyrostla holčička v naší ulici, tak si vzala chlapečka s bílou čepicí. Z chlapečka se vyklubal statný kapitán, svaly měl jak Herkules, břicho jak učpán. Nosil kalhoty dole široký, vlněný svetr přes mužní boky. Říkal jí stále, máš líhá rybičko, oba dva však měli už své vlastní tričko. Chodí babička v naší ulici, za ní chodí dědeček s bílou čepicí. O dědečkovi se ví, že byl admirál, že byl, když byl kapitán, a že pije dál. Nosí kalhoty dole široký, svetr mu flandá přes suchý boky. A když zapadne čeká na něho, plete mu tričko.
tak si tady hezky povídejte a já musím běžet. To víte, náš zákazník, náš pán. Jestli pak víte, paní Dvorská, proč vám věnoval náš nejmladší pan Vrchní předchozí písničku? No já myslím, že je to asi proto, protože slova k té písni napsal Jan Werich. Ano. A také proto, že ta písnička vznikla a zpívali přibližně v té době, kdy vy jste začínala jako jedna ze tří princezen v pohádce Byl jednou jeden král. Povězte nám něco o tom, jak jste se dostala k filmu, jak jste se dostala do Prahy. No, já teda nevím, jestli to diváky nebude nudit, protože mně samotné to připadá jako takový špatný dívčí románek. Protože to se stalo tak, že v roce 54. jsem ukončila měšťanskou školu a chtěla jsem jít na zdravotní školu. Teda taky jsem šla. No a protože jsem strašně milovala divadlo, k čemuž mě vedli mý rodiče, chodili jsme do divadla, měli jsme předplatné na olomouckou činohru a chodili jsme na všechna divadla, která přijela i z Prahy. Vy jste z Olomouce, pardon? Ne, z Prostějova. A? Já jsem řekla Olomouc. Do Olomouckého divadla? Ne, Olomoucké divadlo zajíždělo do Prostějova, tak. No a chodili jsme i na vynikající pražský herce z Národního divadla, kteří přijížděli do Prostějova, protože tenkrát se, jaksi, když nebyla televize, tak se chodilo právě hodně do divadla, ne jako teď. No a já jsem sbírala samozřejmě podpisy herců, tak jako každá mladá holka až dodnes. No a tak jsem prostě do té sbírky chtěla mít i Jana Wericha, který tam opravdu náhodou přijel s takovou estrádou. No a já jsem šla pro ten podpis, ale to nebylo v divadle, to bylo v takovým zvláštním, absurdním trošku prostředí, protože aby se tam vešlo co nejvíc lidí, tedy prostějovských diváků a fanoušků Jana Wericha, tak to bylo v šapito cirkusu Humberto, který odjel už se zvířaty a klauny a tak, a nechal tam to šapito, a to asi bylo domluveno. Škoda, že to neslyší pan Vrchní teď. Škoda, že pan Vrchní, ano, toho by to zajímalo. A takže to bylo ten přístup k těm hercům byl snadnější, než se jaksi drze vmísit do šaten. Ano, jo, takže ano, my prostě, my holky, tedy spolužačky, jsme začali okukovat toho pana Wericha v každé jeho volné chvíli, kdy vyšel jako na sluníčko, protože to představení bylo odpolední, horko bylo, a stál na těch pilinách a kouřil svůj doutník oblíbený. No a já jsem dostala ten podpis od něj, a nemohla jsem odejít. Já jsem byla prostě z té jeho osobnosti, z toho, co z něj vyzařovalo, a to mi pak ještě trvalo dál a dál a dál. Já jsem byla naprosto mimo sebe. Já jsem prostě nemohla odejít. Já jsem se na něj musela dívat. No a najednou se zeptal, a chtěla bys hrát někdy ve filmu? No tak kdo by v 15, nebo tedy mě bylo 14,5. Říkám, že to byl rok 54. A je to strašný, že to je vlastně 37 let, že jo. No, co se dá dělat? No a tak já jsem samozřejmě kývala, že chtěla bych hrát i hned ve filmu. A on zavolal svou dceru Janu, ona si napsala moje jméno, adresu. A já jsem odcházela domů, my jsme bydleli ve Sladovně, což bylo blízko toho cirkusu, protože Sladovna i cirkusy bývají za městem. A odcházela jsem s pocitem, že teda už jsem hvězda. A že mě všichni chtějí a očekávají v Praze u filmu. No a nic, ale. Bylo ticho, nikdo se neozýval, já jsem musela začít chodit do té zdravotní školy, aby ze mě byla dětská zdravotní sestra. Nevím, jak by to dopadlo, protože jsem se moc špatně učila, protože jsem pořád ve snu byla někde, tedy ve světě filmu, který na mě čeká už určitě. A už jsem byla taková směšná pro všechny spolužačky, když v tom, to bylo asi tak v listopadu, koncem listopadu, přišel k nám do té Sladovny, kde jsme bydleli s rodiči, protože tatínek tam byl úředník, měli jsme tam takový ten erární byt, přišel pan Vichtrle, to byl bratr pana Otto Vichtrleho, ano. Který je
jak se to říká, předseda Akademie věd, nebo... Prezident? Prezident, ano. A on říkal, pro boha, prosím vás, té rodina Dvorské, která má dceru, tatínek řekl ano. On řekl, já už týden hledám po Prostějově rodinu Dvorských, protože mě Werich napsal, oni byli spolužáci, kdysi, myslím, zpráv v Praze, takže mu napsal Werich, že tedy, aby se poohlídl po rodině Dvorských, protože samozřejmě ztratil tu adresu, jenom si jméno zapamatoval. No a ten pan Wichtle byl tak hodnej, že tak, jak si bloudil tím Prostějovem, hledal rodinu Dvorských s dcerou, až nás našel. No a to byla vlastně takový, to byl konec toho hledání a počátek další cesty, protože jsem s tatínkem odjela do Prahy. No, pro mě teda úžasných ateliérů dřevěných hostivařských, kde jsem před kamerou skládala tu zkoušku, tedy s partnerem, ano, nějakým princem, dali mi do ruky text, oblíkli mě do šatu po Pyšné princezně, kterou my jsme prostě milovali, ten film. No. Takže já jsem byla Alenka v Říši divů, anebo prostě Madla z vesnice ve světě filmu. A odjela jsem zase s tatínkem do Prostějova a čekali jsme na ten ortel. No a ten vám přišel, to bylo zajímavé, v podobě dlouhého telegramu a dopisu právě na Vánoce toho roku 54. A v tom telegramu stálo, že jsem teda udělala a byla vybrána pro tu roli Marušky, že se filmovat začne, já nevím, tehdy v lednu nebo koncem ledna. A v tom dopise byla fotografie, já tý mám sebou, ne, náhodou. Ne, tak náhodou. Ano. A tam byla fotografie, děkuju, to je z těch zkoušek, ano, na tu princeznu Marušku, a na druhé straně je připsáno... Mohu? To je dojemný, že je to inkoustová tuška. Ano, ano. Pan Werich asi jinou neměl. Tak co, jak se sobě líbíte? Veselé Vánoce a Nový rok vám rodině a Wichtrlovic Jan Werich. 1954. Je to, ano, pravda? No tak to je vlastně, dá se říct, osudová náhoda, když, jestli to nezní moc nadneseně nebo hloupě, protože vlastně je to, proto sedím osud tady. Tak já mám pocit, že teď nejvyšší čas se na úryvek z filmu Byl jednou jeden král podívat. No, tak dobře. Souhlasíte? Dobře. Film, prosím. Spát se mi chce. Co se mi chce? Spát. Spát se mi co? Chce. Komu se chce spát? Mně ne. Já neusnu a neusnu. Ale vždyť už spíš. Ale vůbec ne. Maruška. Bdím nebo sním? Ovšem, že sníš. Kdyby to nebyl sen, to pak bych uměla tohle. Zdáš, ty se mě hezky zdáš. Ale dlouho jsem nemohl usnout, špatně mě ustlali. Nikdo mi tady neustlali tak pěkně jako ty. Však mě maminka proháněla, abych se to naučila. Kde pak maminka? To mě dodnes mrzí, že jsme nikdy neměli žádné loďstvo. Maminka to byl rozený admirál. Dovol, takhle bys neusnul do rána. Co pak nespím? Spíš, ale nevalně. I valně. Podívej se, jak spím valně. Vždyť se mě také zdá. O mé nejmilejší dcerušce. Ale až se probudím, tak se mě nebudeš zdát. A zase budu mít starosti, co s tebou je. Starosti půl z hlavy. Mám se dobře a ty jsi můj nejmilejší táta. A ty jsi můj nejmilejší sen o mé paličaté dcerušce, která se vrátila k tatínkovi a tatínek ji odpustil. Co ji odpustil? No s tou solí, teď víš. A to mi nemáš co odpouštět. Tak když se chceš hádat, tak zmiz. Tati, neříkej. Nebo to udělám. Počkej, ještě ne. Tak ty chceš porád tvrdit, že sůl je nad zlato? No a není. Není. Bez soli se každý obejde. To by se vidělo. A to se uvidí. Veškerou sůl v celém království.
do posledního zrníčka zničím na úplnou padrť. A moc si mě nežádej, já se nezdám. Totiž já se nezdám, ty se nezdáš. Totiž ty se nezdáš. Ty se zdáš. Kdo? Nebo kdo se zdá? Co mě lezeš do snu? Já jsem se chtěl jenom pozeptat, komu je zde spíláno, kdo, proč tady hubuješ? Proč se mě chceš zdát ty, když se mě teďka zdá tady Maruška? Tak vidíš, teď tady byla a zmizela. Kvůli tobě, to je tvoje vina. Maruško! Kde je? Maruško! Kde je? No! Kde seš? Maruško! Maruško! Je pryč! Je pryč! Maruška! Maruška! Když se filmovalo, nebo když se začalo filmovat, kde jste bydlela, když jste byla z Prostějova? No, jak? Tam byl problém, protože my jsme neměli v Praze žádný příbuzný, kteří by mě poskytli nějaký podnájem. Chvilku teda jsem bydlela, protože, jak říkám, začalo se točit v lednu. A asi do května jsem měla nějaký podnájem, pak tam byly komplikace a najednou jsem neměla teda kde být. No a protože se Verichovi jako cítili za mě zodpovědní, když je mi teda tak málo, tak mě nabídli, že než si najdu zase nějaký podnájem, že můžu bydlet u nich na kampě. Takže jsem se najednou octla teda v jejich rodině. Nebylo to, věřte mi, pro mě nějak jednoduchý, protože jsem si uvědomila, že tam jako můžu i překážet, že jo, přece jenom oni byli zvyklí být tři, to nebyla velká rodina, a najednou tam prostě tady děvče z Moravy s hanáckým akcentem, který mě odnaučovala paní profesorka Firlingrová, tam jsem chodila do hodin, abych mluvila správně, protože když jsem promluvila, tak Verich se strašně tomu smál, musím říct. Doufám, že se hanáci neurazí dodatečně, ale on je to trošku takový jako mírně směšný, milý akcent. No a já jsem pořád měla obavu, že tam překážím, a takže jsem se pořád nabízela ku pomoci, k nějaké práci, takže jim to tak nepřišlo, myslím, jako mě. Já jsem byla neustále frustrovaná, ale paní Verichová řekla klidně, vyžehli Janovi 4 košile. Umíš to? Já jsem řekla, že ano, nikdy předtím jsem tatínkovi v Prostějově nežehlila košile. Takže jsem se s nima mordovala asi nějak 8 hodin. Zatímco ona byla někde hrát bridge a já jsem pořád žehlila, žehlila, žehlila. A nebo mi řekli, paní Verichová nebyla doma, Verich řekl, uvař nám kafe, měl nějakou poradu, protože to už tenkrát, vlastně v tom roce 54, už byl 55. teda rok, připravoval divadlo, tedy ABC, jo, potom posléze s Horníčkem, takže měl takový pracovní porady a já jsem z té horlivosti, aby to bylo dobrý kafe, tak jsem z takové pixly uvařila 5 kafí. Opravdu jsem to z celý pixly. Ta lžíce nemohla vůbec stát. A já dodnes nechápu, že ti lidé nezemřeli hned. Naopak jeden z nich, a to byl právě budoucí ředitel divadla ABC, pan Dohnal, který už taky zemřel, tak mě přišel do té kuchyně říct tak spiklenecky, že takhle dobrý kafe u Verichu ještě nepil. No. Takže vy jste, to je krásný, vy jste znala Jana Vericha v kruhu rodinném, v soukromí. Jaký byl? No, jaký byl? Tak ten můj pohled je, samozřejmě berte to s rezervou, je to velmi povrchní, protože skutečně jsem tam bydlela od května, myslím, do září, pár měsíců, že nemůžu říct, jaký byl do dna, když a v těch 15 letech já jsem ho totiž tak zbožňovala, že ať by udělal cokoliv pro mě, to byl pán Bůh. Ono se to nemá takhle zbožňovat, myslím lidi, ale já myslím, že mladí. Já myslím, že pan Verich, jo. A mladí lidi k tomu mají sklon a hledají takový jako ideály nebo takovýhle subjekty, aby ho mohli zbožňovat. On, mně se zdálo, a myslím, že nejenom tak zdálo, že jednak on byl svůj, on prostě, on byl už hotový člověk. My mnozí z nás pořád celý život hledáme sami sebe,
svoje nějaké zařazení, tu pevnost, on už se tak asi narodil. On prostě byl on. Mně se zdal doma i zasmušilý, smutný, přemýšlivý. No prostě jako taková ta představa naivní, že komik je doma komik, to není pravda. A taky to nemůže tak být. Paní Dvorská, zazněla tu na začátku písnička Byla jedna holčička od Jana Wericha. Když dovolíte, tak jako poděkování bychom vám věnovali jinou písničku. Jmenuje se Nerýmovaná. A samozřejmě napsal jí a zpíval jí Jan Werich. Dřív než hřeb do dřeva vles, dřív než stála první ves, dřív než ve vsi štěkal pes, svět nebejval jako dnes. Nebejval svět, jako je dnes. Na tý louce zelený jeleni se nepásly a holka modrooká u potoka nebyla. U potoka nesedala. Ani na pražský mostě rozmarínka nerostla. Zkrátka na ten boží svět nebyl krásný vzhled vůbec. Na boží svět nebyl vůbec. Pátrá z nebe komise, čem asi svět chybuje, od ní pámu dozví se, že se nic nerýmuje. Že prej se nic nerýmuje. A tak mocný stvořitel na zem zeslal Pegasa a dal mu rýmu bytel, ať zpívá zemská chasa. A dal prej mu velkej bytel. Pegas měl křídla zpuchřelý, spad na naninku do zelí. A jak jí bránil jeníček, roztrh s rýmama pytlíček. S rýmama se roztrh pytel. Cvrček cvrk a holub brk, pytlák v lese usek smrk. Husák huse vytrh brk, kozel trk vyvrk se krk. Strč prst, skrz krk, skrz krk, strč prst. Když tě štípne brabenec, učiní ti pupenec. Po červnu je červenec, kde kdo přijde ověnec. Je červenec, je ověnec. Svět se veselej stočí, holkám hlavou zatočí. Koukne se ti do očí a srdce ti poskočí. Koukne se ti a srdce ti. Od té doby kamarád, kamarádku mívá rád. Milý milou miluje, svět se s rýmem rýmuje. Milý milou se rýmujou. Hloupej na svět nadává a chytrej si libuje. Tak to na světě stává, proto se svět rýmuje. A proto se svět rýmuje. Musím ti říct, pane vrchní, že jsi to měl pěkně vymyšlený. Tak já ti něco teda povím, strejdo, jo? Mě támhle kolega dal echo, že jste tu štamgast a že jste pěkný šťoura. Tak jsem se na tebe prostě připravil. Pánové, pánové! Nějaké problémy, kolego? Jo, tak vydáváte mladým kolegům echa, že jsem tu štamgast a že jsem tu velký šťoura? Jo, já vám tak nerozumím. Pánové, já mám dojem, že bychom si závěrečné písničky mohli zaspívat všichni dohromady i s novým panem vrchním. Pánové, dovolí, abych to tady trochu zorganizoval, že? Až do této chvíle to tady pěkně klapalo. Tak se ho přece nepokazíme, že? Dějte všechno po mně. Že? Naschledanou. Naschledanou. Káču a kuličky hrát. Kdo střílí brakem, kope s hadrákem, bude ještě dlouho mlád. Kdo se umí jako v mládí ještě s kluky prát, nedělá si nic z křiku domovnic, ten ať si jde s námi hrát.
Pojďte si hrát, dětičky, co kdo dovede, až to provede. Paci, paci, pacičky a pak bujá, bujá. Mládí, ať si dovádí, kdo si umí rád, na světě je rád. Ten, kdo nic nevyvádí, ten se nenaučí smát. Kluče bubeníček, kluče na buben, tak ta píseň hřeje jako vábný sen. Když zní její nápěv uši, srdíčko nám v prsou buší, hej a hola, hej, hochu vzpomínej. Sedí žáček v první lavici, marně sobě láme palici. Ať si kdo chce, co chce, říká, těžká je to gramatika. Říkají to znalci velicí. Ichikiditiniri, tam se píše tvrdé i. Pepeleme, peseteře, jak to v hlavu těžce léze. Ichikiditiniri, tam se píše tvrdé i. Snědla kobra bobra na den bez masí, že byl bobr obr, pochutnala si. Snědla kobra bobra na posezení, bobr byl moc dobr, už z něj nic není. Kobra byla holka dobrá, neměla však místí bobra. Bobře není dobře, Jan zachrtadá, on to nebyl bobr, byl to dobrman. Hrajeme si na malé děti, hrajeme si dokola. Jestli budeš moc dová, děti, mamička tě zavolá. Tralala, lala, tralala, lala, do kolečka, do kola. Já se bojím, ach bojím, ach bojím, jak to doma povím, že vás tak ráda mám. Já nevím, jak na to, jak na to, jak na to, by to stálo za to, až jednou lásku dám. Pojďte jen tajně sem do mé náruče, kdyby nás táta zřel, tak nám natluče. Jej, kluci, já vám povím, že o lásku stojím, kterého ulovím, tak tomu srdce dám. Je kde si jeden sad, a vy jej znáte snad, a tam se veselí i valí den celý. Je právě koncert, nemluv já. To umí bubnovat, to na trumpetu hrát. A jiné mládí svou maličkou paličkou. Je právě koncert, nemluv já. To si brouká dětskou píseň, jiné fouká, až má žízeň. To staví v písku hrad a vrní, že má chlad. Jiné se baví hrou a žvatlá hajdyhou.